Bizarre de créer des thématiques et chercher à isoler, c'est tellement nul.
te slavnosti, quindi da Simolo, prostě věří, to je samozřejmě. Simolo budíš. Vlastně to tam mám psát. Já jsem to říkala, že letka mají předměstě. So, Gothic style. Inside is a famous green altar from the Black Marble.
bomba, slava.
Thank